Ahojte všichni a my vás vítáme u další... A my vás vítáme zase u dalšího dílu. Uděláme bulánky znovu skvělé. Tentokrát velmi překvapivě tu máme. Jak se jmenujete? Já jsem Martík, dobře. Děkuji. Jak se jmenujete vy? Já jsem Sebík. Dobře, pane Zemane. A jak se jmenujete vy? Brejlik. Ratatouille. Já, vy jste Homasík nebo Knedvík nebo něco takového, to už nevím. Knedlík. Tak jo. Nákupčík. Teďko jdi nahoru. Prosím. Dej. Další. Dobře. Připojte se. Teď dej Ačko. Ačko. Teď velmi opatrně. Ne. Dej Bčko. Dej Ičko. Ičko. To bude. O jednu dolů. O jednu dolů. A tohle. Ačko. Tak jo, tohle. A X. Jdem na to. Tak jo, jdem na to. OK, let's go. Máme tady disco a jak jste si mohli všimnout, tam vzadu vidíte dancující baboušky. Ještě je tam neuvidíte, pak je tam, no vidíte samozřejmě. Vidíte, já jako editor je tam potom přidám, samozřejmě. Co to zpíváš? To je státní hymna Bulánku. Bulánkofobie. Ano. Proč se to laguje jak slon? To se laguje jak babička na schodech. To se normálně seká jak můj router umí babičky, která nemá Wi-Fi, kamo. Kamo, moje PCčko doslova u babičky jede na polívku a jede to líp jak tohle. Skill. Počkej, to jsem dal jak ten kill? Ano. Ne, někdo kill, ne. Save alive. Já jsem. Tak to jsem nejlepší hráč Bulánku třeba. Počkej, mám nápad. Co takhle, že všichni jdem na Humesíka? To je 4. Protože on mě právě teďkon zabil. Dal jsem další kill. Jsem lepší než Martine, jaký to je být potopen? Já jsem zabil Homesíka, mě to jako odkaz. Pojďme šli na Humesíka, pojďme šli na To Humesíka. nestrpí ani agent Trumpovy rozvědky. Ten nestupí nic. Ty seš právě agent mě- Trumpovy rozvědky? Cože? Nic neslyšel. To je Humesíku? Bože to. Maybe jste? homeless. Muž jako ústo. Vlastně on je homeless. Mi gusta. Co? Nevím. Ani. Chcete vidět, jak umím španělsky? Ano. Ne. Ratatouille. Gratuluji. Já umím, Ne, vlastně to je francouzsky. já umím říct to, Nic. já umím říct to, já umím říct španělsky ahoj. Speaking. Da. Da. Klasický Rus. Klasický ruské. To pak vytřínám. Ok, počkej. Můžeš tam Kámo. dát. To byla židle? Hoši, já nad tím videem nechci strávit 5 až 50 let. No, Ne. to chápu. A Humesík je na tím. Humesík někoho zabil. Potěším po 4. 4. 550. 550. 5-5. 5-5. Do you? 5-5. 5-5. 5-5. What are you doing? 5-5. Špíňáku. Are you špíňák? I'm not a špíňák. Ty jsi You špíňák. are nevíš? spent. I'm not a španěl. Jsi největší špíňák třeba. You are English španěl. Že jsem špíňák. Říká někdo, kdo už se už 2 měsíce nekoupal. No prostě jsi největší špíňák. Martíku, uznej to jako. Ne tvoje chyba, že jsme tam tu vanu nedali terénu. Martin Bčko. Já říkám, že... Bčko. Já říkám, že to, že je vana z papíru, neznamená, že se hnedko nerozleje. Homesíku, rád scrolluješ. Ne, neskruje, to bude zase svých, pořád scrolluje. Myslím, že scrolluje Homesík, jsem naprosto jistý. Je to Homesík. Co? Já jsem říkal, že je to Homesík. Homesíku? Dobrý, už neskroluje. Co tam máš? Dám To je- ti flákanec! Dobře. Au, au.
myslím si, že teďko na nějakou chvíli bude v rehabilitaci a my Musím musíme... se z toho scrollovat, co bude z toho, my Ano. nemáme žádnou. A my musíme tímto nulovým zklamáním loučíme. Uvidíme zase někdy jindy. Čus.